pur si move. A přece se točí. Tahle ta slova si velmi potichu řekl italský myslitel a vynálezce dalekohledu po té, co byl zproštěn tedy obžaloby, respektive odvolal před inkvizičním soudem Koperníkovo učení o tom, že Země je kulatá, točí se a točí se kolem slunce, obíhá kolem slunce. Ano, tohle musel odvolat, protože pro některé totalitní režimy, ať už tehdy ve středověku, v této éře církevní, pak různé totalitní a tu dnešní dobu, kterou jsme si ještě správně nepojmenovali, jsou některé věci, které řeknete a jsou pravdivé, tak nepohodlné, že lidé, kteří říkají, hlásí tuto pravdu, jsou nepohodlní a musíme ji umlčet. Zlikvidovat je, zabít, zavřít do želáře na doživotí. Takhle se to dělá. A Galileo Galilei to tady popřel a poté si potichu řekl, ale přece se točí. Na veřejnosti odvolal, potichu to zůstalo. A do dějin vešlo to, co se řekl potichu. A všichni víme, že jasně, že se točí. Ale a přece se točí. A přece je pravda to, co říkáme. I když to popírá všichni byrokraté světa, i když to popírají politici, i když ti, co vládnou, popírají pravdu, tak my víme, jaká pravda je. A přece se točí, respektive pur si move, tahle italská slůvka, dodnes zůstávají. A tohle mi jako první napadlo, když jsem slyšela o tom, že Julian Assange je konečně volný. Julian Assange, dnes vlastně už nazývaný novinářem nebo postupem času, kdysi člověk, který řekl pravdu. A i on se dostal na svobodu pouze jenom díky tomu, že musel uznat stěžejní bod své obžaloby. Ano, musel. Pak si potichu řekl. A přece se točí. A už je doma. V Austrálii s manželkou a dětma. A pojďme se podívat, z čeho strašného byl obviněn. No, podobně jako Galileo Galilei. Jasnačka. Takže pojďme na to. No, Julian Assange nevynalezl ten dalekohled, ale on uspůsobil mnohé. Pomohl, respektive díky němu vzniklo hnutí kolem Juliana Assange a toho, že lidé chtějí znát pravdu. A kolem tohohle hnutí se začalo ještě motat další hnutí a další lidé. Možná se ptáte, proč zrovna teď byl Julian Assange osvobozen, proč měl ten soud a proč je volný. Mohou za to mimo jiné samozřejmě i blížící se volby, teďko britské a vlastně velice brzy americké. A vůbec celkové nastavení společnosti, izraelsko-palestinský konflikt, rusko-ukrajinský konflikt a další věci, protože to všechno, ať se vám to zdá nebo ne, na to navazuje. Julian Assange a respektive jeho odkaz je nyní tak důležitý, zásadní a děsivý pro některé lidi z establishmentu takzvaného, že respektive hlavně pro ty, kteří chtějí skrývat pravdu, že už se nemohli dovolit držet ho ve vězení Belmarsh, kde všichni věděli, kde je, a nemohli si dovolit ani Američaného ve výsledku uvěznit na těch přes pomalu 140 let, které chtěli původně, i když se o tom spekuluje, každopádně minimálně na doživotí by mu to vyšlo zřejmě. A museli ho tedy pustit, udělali podivnou dohodu. Takže prosím vás, aby jsme věděli, nejdřív si řekneme, čím strašlivým je vinen a co uznal tedy, že je vinný předtím, než my víme a přece se točí. Tak, pojďme si to říct ještě jednou, aby jsme se tomu jako... Nebudeme se smát, protože to není vtip, je to fakt, jo, je to pravda. Prosím vás, je to pravda, asi nevymýšlím přísámovu. Takže Julian Assange musel uznat a říct, že je pravda, tento bod obžaloby. A to je, že byl součástí spiknutí, které mělo odhalit, otajnit tajné plány na podporu obrany, na obranu Ameriky, Spojených států. Jo, takže prosím vás, prakticky špion a darybák. No, špion vlastně byl, to je pravda. Co tam ten strašlivý, zlý, hrozný špion udělal, koho všeho zabil a dostal
dostal, já nevím, do spáru někoho, no asi někoho, že jo. Tenhle ten hnusný člověk, prosím vás, je ve skutečnosti chcimír. Fuj, což je něco, co se, prosím vás, jako neříká. I když už dneska už to říká i rozvědčík na Hradě, si trochu začíná přiklánět nějaký moc chcimíroství. Takže tak, prosím vás, ty naušnice, takhle já jsem se snažila oblíknout se jakoby slavnostně, když je dneska, jak se říká, free Assange. Tohle, prosím vás, já jsem na to pyšná, já jsem pomáhala taky roznášet letáčky, jsem si vzala od skupinky lidí Free Assange, takže jsem trošku mám pocit taky, že jsem přispěla trošku do mlýna, byť malička to jenom, protože se vytvořilo celosvětové hnutí kolem Juliana Assange, takže jsem ráda. Good job. I když samozřejmě ten největší udělala jeho manželka a většina lidí, kteří s ním byli celou tu dobu, a taky samozřejmě společenské klima a to, že se jeho odkazu začali i politici bát. No, takže Julian Assange, co strašného udělal, on tehdy v rámci WikiLeaks, tedy únik informací, zveřejnil, on se svými kolegy zveřejnili informace o tom, jakým způsobem Američané útočili v Iráku a jaké používali způsoby, a že zajímavé na tom bylo, že se to často lišilo tím, co se předkládalo veřejnosti, a že to odkrylo to, že Američané se sice tváří demokraticky, že jsou lepší než režimy, proti kterým bojují, i třeba v rámci NATO. Pozor, to se týká i nás, jakmile jsme v NATO společně s Američany a samozřejmě i Brity, a dalšími, tak všechny věci, které se dějí, jdou i za námi, respektive my na nich máme svým způsobem podíl, byť nepřímý, tak minimálně duchovní. Takže měli bychom být velmi obezřetní, kde jsme, s kým jsme, v jaké společnosti a kdo je doopravdy demokrat, kdo ne. V demokracii se totiž novináři, lidé, kteří jsou skutečními hledači pravdy, nezavírají, neostrakizují. Myslím teď novináře, jo? Ne třeba PR pracovníky, Seznam zpráv a podobných jako serverů, kteří naopak tomu režimu vládnoucímu jak se poklonkují, podlézají a spíše tvoří propagandu. Takže pozor, mluvím o skutečných novinářích. Julian Assange není v podstatě novinář. Dlouho jsme řešili, jestli je nebo není novinář, nebo spíše aktivista. Nicméně díky tomu, že on zveřejnil vlastně dokumenty, tak on v podstatě suploval práci novináře, čili skutečně to, že on se bránil, že ty informace pustil v rámci svobody slova. A důležitá věc, když se čtete jakékoliv kodexy novinářské, včetně, podívejte se třeba v syndikátu novinářů v Českém a podobně, další vlastně profesní organizace veřejné, tak tam máte zvláštní větičku, a to je: veřejnost má právo na včasné, pravdivé, neskreslené informace. A on tím, že vydal ty dokumenty, on je vlastně nějak neupravoval, jenom je vydal. Dal veřejnosti, ano, byly to třeba diplomatické depeše a různé utajované dokumenty, ve kterých se ale ukázalo, že to, co se říká na veřejnosti, není jenom trošku jinak, ale úplně jinak. A že Američané respektive dělají věci, které oni tvrdí, že nedělají, a že dělají naopak protivníci, a kvůli tomu na ně útočí, i přesto vlastně, že americká za peníze daňového poplatníka, trošku jako vám to připomíná současnost, tak ano, to je právě to, k čemu se dostane. A tohle vlastně, to, co nedělali pořádně novináři, nebo se nechali umlčet, udělat Julian Assange, tohle bylo jeho provinění, tohle byla ta špionáž. No tak to je stejné, že jako u toho Petra Bystroně v AFD, tak jako taky samozřejmě ruský špion, dneska je každý ruský špion, všichni, bez vás každý, kdo jenom trochu uhne pohledem od tamhle třeba ukrajinský vlajky, nebo od velkého světového lídra Petra Fialy, který, když má mluvit anglicky, tak koktá, že se za něj stydíte, nebo ministryně obrany Jana Černochová, která koktá anglicky tak, že se za ní stydíte, a říkáte si, jak tato ženská mohla dát biankošek Američanům, aby si dělali vojensky v podstatě skoro co chtějí, nejen vojensky v naší zemi,
A přitom vlastně, a pak si řeknete, no aha, ona to udělala vlastně proto, protože ona vlastně nerozuměla, o čem se jedná. Protože když ji slyšíte, jak otevře papuly a mluví anglicky, tak si řeknete, jo, to jsou ty světoví lídři naši, jo, ten koukají na západ. Aha, tak se mohli aspoň naučit teda tu řeč, když už teda komunikují a prodávají tu zemi. Je to jako blbý prodat to někomu, komu ani nerozumíte a s kým se nedomluvíte. Trapný. No, takže Julian Assange, ano. Otevřel Pandořinu skříňku a i když musel před inkvizičním, ne, prosím vás, inkviziční soudy nemáme, Amerika je svobodná demokratická země, se říká, Evropská unie taky prej demokratická země, no než proto najdeme správný název, to v čem žijeme, tak se budeme tvářit, že to je demokracie, že to teda není ta inkvizice, ale přece se tučí. Myslím, že Julian Assange udělal dobře. Ano, je vinen za to, že řekl lidem pravdu, že řekl lidem informace, na které měli ze zákona právo a nárok, skutečně z toho je vinen. Díky Bohu za to. Konečně teda vinen, konečně je, ano, je vinen a je propuštěný. Jeho poslední nebo jeho první slova byly, že bude sloužit takhle i Austrálii, jako sloužil, že teď se bude snažit, což osvobození Austrálie je docela vtipná věc, protože možná, že se trochu pomstí Britům, kteří jej drželi dlouho ve vězení Belmarsh, protože v Austrálii už docela dlouho sílí hlasy o tom, aby se odpojila v rámci z Commonwealthu, v podstatě, aby už přestala být kolonií britskou. A docela uvidíme, možná, že Julian Assange v tom bude hrát určitou roli. Já si myslím, že on se bude nudit doma s dětma, s manželkou, takže já si myslím, že on bude pokračovat v tom, co dělá. No takže uvidíme a on prý ve svém boji nekončí za pravdu. Takže ano, uznal, že je teda ten špion, utajované informace, obrana Ameriky, to je vtipný, obrana Ameriky. Já jsem myslela, že Američani pořád jenom útočí, jak oni se vlastně brání, jak vy bráníte svoji zem, když zautočíte na nějakou jinou. Oni zautočili, že v tom Iráku, ale jako dobrý, nebudu se v tom hrabat, třeba taky omylem řeknu nějakou věc, kterou nemám, protože pravda přece se neříká, tak radši si budu dávat pozor, abych taky nebyla žádný extradiction. No, já už ani nevím, co k tomu mám říct, mě to přijde celý absurdní. Co bychom k tomu ale řekli? Co je na tom zajímavé, co je na tom nejdůležitější? Takže já jsem hrozně ráda, já jsem několikrát mluvila s lidmi od Assange, že oni dávají takovýhle letáčky, vlastně, že jo, tady prostě ten hlavní zpráva byla pro jeho osvobození, byla nobody, nikdo by neměl být ve vězení pro to, že zveřejní pravdu. No to je pravdivý. V demokracii to tak má být. Ale to se týká Evropské unie, Británie a Ameriky, takže nevím, právě si mluvíme o té demokracii. Demokracii by to tak mělo být. A ti lidé to chtějí takhle. V Británii skupina kolem Assange, ale když s nima mluvíte teda, tak oni, teď budu mluvit trošku vážně, nebudu ironicky, oni opravdu pochybují o tom, že žijeme v demokracii, ale je fakt, že proto zatím moc není název, protože se říká, je to teda oligarchie, je to totalita, ono to nemá úplně 100% znaky ničeho, takže zatím přemýšlím, jak se to jmenuje. Tak. Británie samozřejmě v tom vězení seděl a doufal, že ho Britové čelili velkému tlaku Američanů, aby ho vydali. A oni zase chtěli nějakou záruku, aby ho, že on byl předtím, že on na té ambasádě dlouho jedné se schovával. Dlouhá story. Já myslím, že povětšinou to znáte. Co ale asi ještě nevíte, nebo v tisku se tolik nedočtete, je, že vytvořila se tady velká skupina podpůrná kolem Assange. Nejen kolem starý Assange, ale i takových jako dobrovolníků, se kterými jsem točila, natáčela. Myslím, že jsem vám o tom už i říkala. Oni se každou středu, teď mě napadá, jestli to budou pokračovat, vlastně scházeli před Australia House. Australané sehráli velkou roli v tom, že byl Assange, nemůžeme říct vlastně osvobozen, že on nebyl osvobozen, on si vlastně odpykal svůj trest a teď je volný. Což je velký rozdíl, protože tady mělo být uznáno, že on říká pravdu, co říkalo Free, aby byl osvobozen, což on nebyl, on byl propuštěn po ukončení výkonu trestu. A to je velký rozdíl jako v rámci justice. Ale pro veřejné mínění je to spíš to a přece se točí. Takže
To, co teď vzniklo, je, že se utvořilo velké hnutí. Ti lidé jsou už napojení a nebezpečné je to, že oni pravděpodobně zůstanou, protože velká část tohohle hnutí se napojila na na ty lidi z hnutí protipalestinských protestů. Když jsem mluvila s těmi lidmi, tak oni říkali docela zajímavé věci. Oni říkali, no, že vlastně díky těm WikiLeaks se vidělo potom, že i co se dělo v Iráku, v Iránu, a vlastně potom už se začalo zjišťovat i co se dělo doopravdy třeba v Afghánistánu, protože vlastně ta propaganda vládní vždycky podporuje tu verzi, za kterou tam posíláte tu armádu, a už se neříká třeba chyby nebo věci, které se tam doopravdy dějí, a veřejnost je nemá vidět, protože by začala pochybovat o tom nasazení v tom konfliktu. V Británii se teďko mimochodem děje velká věc, že nevím, jestli jste si všimli, já o tom ještě budu mít samostatné video, že nejen Nigel Farage, který teď se vrátil do politiky, tak on úplně rozsekal teďko poslední debaty, protože on si stojí za tím a prohlašuje, že Británie vede proxy válku, a na tom si trvá, proxy válku s Ruskem, tedy v zastoupení, a zdůrazňuje, což vlastně doteďka se jakoby neříkalo veřejně, i když si to jako říkali lidi potichu, ale on to začal říkat nahlas, že to je, že vlastně Britové vedou proxy válku. Čili na férovku uznal to, že ta Ukrajina je pouze prostředkem mezi Brity a Američany, kteří válčí s Ruskem. Což je pro hodně lidí nepohodlný. Takže Rishi Sunak, premiér a lídr opozice Keir Starmer, který bude pravděpodobně premiérem, strašně zuří, protože oni dva mají tu Rishi Sunak, drží tu americkou linku a linku NATO, a Keir Starmer chce přebrat jako štafetu. Jo, sice se tváří, že bude trošku umírněnější, protože ty jeho levičáci, on je levičák, tak oni na něj tlačí, protože už nechtějí, aby se Britové v tomhle angažovali. Takže oni jdou proti Nigel Farageovi, se strašně, jsou teď proti němu velký tlaky, aby to odvolal. A on tvrdí, že to neodvolá, že to tak je, že je to proxy válka, že se to má zastavit, že se má začít jednat o míru. No fuj, tajbe, prosím vás, takže Nigel Farage je samozřejmě, chci mír, zaplať vám za ty dary, takhle se 100% teď vyprofiloval. A o něm si ještě povíme, protože to, co se teď děje v Británii, je hodně zajímavé. No a další věc je, že samozřejmě i George Galloway a další vlastně lidé z levice, ti, kteří jsou v opozici proti Keirovi Starmerovi zase, takže ti říkají totéž, a ten úplný levičák proti tomu pravičákovi, pravičák Nigel Farage a levičák George Galloway říkají totéž. Opakují v médiích pořád a pořád proxy válka. Na tomhle se shodnou, což je vždycky zajímavý moment, kdy se třeba u covidových opatření, když se měli uvolnit a neuvolnili se, tak se taky spojila krajní levice, krajní pravice, všichni, a na tu chvíli si opravdu vydobili freedom, svobodu. Britové se vždycky, tam se vždycky dokážou, oni se teda spojí na chviličku, na chvilinku malinký zraní, a pak se zase všichni pohádají a pomlátí, ale na chvilku se dokážou spojit. A tady se zdá, že se krajní levice, krajní pravice, pokud vůbec budu říkat Nigel Faragovi krajní, protože oni už začínají přebírat v podstatě pozici konzervativců, pravděpodobně se to stane, tak George Galloway, který začíná mít obrovskou oblibu, a uvidíme, kolik dokáže vyřídit levici tu střední Keirem Starmerem, který má být britský premiér. Tak do jaké míry se mu to podaří jakoby vyvyklat. A ti oba prohlašují, že to je proxy válka. A v Británii opravdu proti téhle válce už sílí opozice. A proč vám to říkám, jak je to spojené? Tihle lidé, totiž lidé, dokud nebyly ty WikiLeaks, WikiLeaks byly strašně důležité pro to, a to, co udělal Assange a další, vzpomeňme si například občan Snowden, který mimochodem našel svobodu až v Rusku. To je jaký zvláštní. Nezapomeňme na to, ten člověk musel uvíc před Američanama až do Ruska, protože taky zveřejnil sviňárny, co dělala vláda obyčejným lidem. Takže ta demokracie, že ti lidé, co řeknou pravdu, ty informace, nárok na pravdu veřejnosti, tak jsou nakonec postihováni nebo musí utéct. To bylo strašně důležité a přelomové, ten odkaz Juliana Assange v tom, že vlastně nejenom ti lidé ví,
že ty války vlastně, že se tam někdy dějou prasárny s proměnutím, že se tam dějou věci, které nemají. Že to, co se říká, že proti tomu se jde bojovat, se vlastně ve skutečnosti děje na té opačné straně, že se používají neférové, nehumánní prostředky boje i ti, kteří tedy říkají, že jsou ti demokraté. A to jsou vlastně všechno věci kolem toho, že teďko už vlastně lidé tomu nevěří, přestali věřit hodně demokratům. Lidi kolem Assange mi kolikrát třeba říkali, paní z Karibiku mi říkala, já jsem byla tak šťastná, když přišel Obama, jakože je taky černý, že je od nás Američan, a říkala jsem si, on to všechno to. A pak, když jsem zjistila, že on stejně nehodlá zastavit tu válku v tom, a když zjistila, že s nima vlastně v tom takzvaně jede, tak začala být taky vlastně velice obezřetná. A on to má obrovský vliv, teď ten konflikt Palestina-Irák, tak vlastně oni hodně lidí, kteří jsou v tomhle tom angažovaní, v konfliktu i Irák, Izrael, Palestina, pardon, tak jsou taky v podstatě jsou v rámci, jsou podporovatelé Juliana Assange, takže on má ještě vlastně na něj je napojené tohle hnutí a pro ně on znamená to, že se neříká pravda o Izraeli, Palestině, že se neříká pravda o Rusku a Ukrajině. V podstatě jakékoliv konflikty, které teď jsou, se berou jako, že jsou potenciální válečné zločiny NATO. Takže pro Assange je vlastně strašně zásadní člověk pro zpochybnění i třeba NATO samotného. A proto pro ně je lepší, když se nekonají ty pravidelné středeční setkání jeho příznivců u Piccadilly Circus nebo před vězením Belmář, což se dělalo v sobotu. A je to pro ně prostě, pro ně je příliš nebezpečný jeho odkaz. Sice z něj teď udělali nějakýho špiona, ale všichni ví, jak je to. Takže vlk se nažral a koza zůstala celá, ale to, co Assange udělal, tak i když si za to odseděl 5,5 roku ve vězení, předtím byl ještě na té ambasádě, musel se skrývat a tak dále, tak ten jeho odkaz je zásadní. Byla narušená i díky němu, byla narušená důvěra v systém, v politiku a lidé si více, a i v média, pozor, i v média, a lidé více přemýšlí, co je doopravdy za věcmi, jaká je pravda a jsou velmi obezřetní vůči médiím a vůči tomu, co jim říkají politici. Byli vždy, ale teď je to ještě výraznější. To je v podstatě ten hlavní vliv a taky to, že lidé se začali spojovat, ono je to spojilo a oni v tom budou pokračovat. A tohle je taky hodně důležitá věc. Lidé si vlastně začali dělat svoji jakoby paralelní politiku, občanský aktivismus, jakýsi, který už ale není jenom občanským aktivismem, ale je určitým paralelním systémem k systému, který začíná kolabovat. A to bych řekla, že je zásadní, nebo že v tom měl Assange zásadní taky roli a ten kult kolem něj. A to je všechno, co vlastně na to bude navazovat, na to. A je to nebezpečný, ano, je to nebezpečný pro NATO, je to nebezpečný pro Unii, je to kult, který je nebezpečný pro ty, kteří se nejdřív tváří, že jsou demokraté, ale poté zjistíte, že nejsou. Pokud je někdo demokrat, chová se tak, je transparentní, dává vám informace, jak je chcete, netají a netají hlavně zločiny, tak se nemá čeho bát. Poselství Assange a přece se točí a pravda je jenom jedna, je tady pro všechny a nikdo, kdo nemá špatné úmysly, se jí nemůže bát. Čili kdo se bojí Assange, kdo je rád za tohleto, za to, že tedy nebyl osvobozen, ale že si jenom odseděl trest. Každý, kdo se bojí těch, kdo říkají pravdu, kdo chce, aby skončila média, která nová média, takzvaně alternativní, která říkají pravdu, kterou mainstream, nebo daří se v mainstreamu umlčovat, tak kdo chce vypínat a tak dále, nebo nějak po nich jde, tak to přece není demokrat. Ten něco skrývá. Tak si klaďme otázku, co? To je prostě jejich chyba. Zničili demokracii a diví se, že lidé jsou naštvaní a chtějí zpátky? To bych řekla, že možná je to a přece se točí. Takže
A přece se točí. Na to nikdy nezapomeneme.